roce 1738 nechal Jiří Rudolf Vyplar z Ušic postavit nový zděný kostel místo původního dřevěného kostelíku. Nejstarší mariánský kostel u nás je postaven v barokním stylu. Chrámová loď je dlouhá 13 a široká 10 metrů. Nástěnné malby s postavami svaté rodiny, pastýřů a mudrců jsou dílem vídeňského malíře Josefa Klajberta z roku 1931. Dřevoryty Křížová cesta pocházejí od mistra Jana Floriána. V průběhu 20. století prošel kostel několika rekonstrukcemi. Lustry jsou z kamenického Šenova a varhany od firmy Rieger & Koss z Krnova. Nové zvony v roce 2000 zhotovil Josef Tkadlec z Malenkova. Zvon Panna Maria na Nebevzatá, největší zvon Václav, zvony svatý Jan Bosko a nejmenší svatá Zdislava, původní ocelový zvon Maria. Kostel na Nebevzetí Panny Marie je od roku 2011 národní kulturní památkou.